Já bych mu nazval, já bych to nenechal, protože to budu tady jsme na rozumíme si, jo. Takže Johnny, Franská škola, jste 15 minut, kamaráde, 15 minut, pomalu jste se rozdělili, připravili tu cesty a zkuste pálit lidi, jste z soupeřů, jste fakt znovu z kámošů, stejně freestyle. Jo, Gabrovič, Jednovič, takový trik a čas prokuje Petr Johnny. Pojď! Čověkánská, prava, pojďte si to. Jasná práce, to byl perfect foto, Perfect friend. ještě něco? Ještě tak jestli lidé ukáže střížený hranáty, tak to značí, že nás dokáží, že hází člověk do žita. OK, 7:20. Díky moc, kámo.